Jak jako druhý nejlepší draw my life na netu? Čas na kafe. Lidi, já asi nedokážu pořádně vyjádřit své pocity, svůj vděk za to, jak jste naprosto úžasní, protože to, co jste předvedli, co předvedli, do této doby předvádíte u mýho předchozího videa, lepší začátek roku jsem si fakt nemohl přát. V konci loňského roku jsem tak nějak trochu načal novej segment videí. Segment videí, ve kterém vám ukážu, jak některá videa vznikala. Odvyprávím vám nějaký příběh ze zákulisí. Prostě bude se jednat o takovou behind the scenes show. No, neměl jsem proto ještě tehdy název a proto jsem se vás v minulém videu na tenhle ten název zeptal. Napsali jste mi spoustu zajímavých podnětů, ale nakonec jsem vybral jeden. A to konkrétně od Samuela, který vymyslel název Mezi řádky. Nejvíc teda cením to, že Samuel je Slovák a vymyslel název, který obsahuje písmenko ř. Takže od téhle chvíle tomhletom segmentu videí budeme říkat Mezi řádky. No a protože se u mýho Draw My Life hrozně často v komentářích objevovaly dotazy, jak celý tohleto video vznikalo a kolik hodin jsem nad tím strávil, tak v dnešním díle se podíváme na pozadí vzniku celého tohohle videa. Asi bych začal úplně tím, jak vznikl ten úplně původní nápad natočit Draw My Life znovu. Poprvé tuhletu myšlenku jsem měl asi před 3/4 rokem. Já vím, je to celkem dlouhá doba a trvalo mi to, než jsem to totálně zrealizoval, ale tehdy jsem se podíval na moji původní verzi z roku 2013 a řekl jsem si, hej, myšlenky, které prezentuju v samotném videu, už absolutně neodpovídají současnosti a taky jsem se od té doby celkem dost posunul, takže kdybych to potenciálně natočil znovu, asi bych ten příběh mohl daleko víc rozvíst a přidat do toho mnohem víc věcí. Jenže když člověk chce vydat nějaký takovýhle video, tak tomu potřebuje nějakou speciální příležitost. Nepotřebuje, ale já jsem to takhle prostě chtěl mít. Poprvé jsem tohleto video chtěl vydat 14.6.2018, to znamená k příležitosti 8 let na YouTube. Byl by to takový krásný datum, protože by to bylo přesně na den 5 let od vydání mýho původního Draw My Life. Jenže tehdy jsem řešil stěhování a taky jsem se stěhoval, takže jsem to video neměl vůbec připravený a vlastně jsem ho neměl ani pořád někde natočit. Tak jsem to video chtěl natočit k příležitosti, až se přestěhuju. Taky mi to dávalo smysl. Novej byt, novej život, nový Draw My Life. Celým tím videem bych uzavřel ty předchozí kapitoly života a začal tu kapitolu novou. Jenže to se měl zase spoustu věcí k řešení a k zařizování, takže to taky moc nevyšlo. Tak pak jsem to chtěl vydat v den mých 26. narozenin. Ne, sorry Marťas, jsi v Egyptě. Ta lenost je strašná. Nevím, jestli horší není ale to, že si to vždycky dokážu tak krásně odůvodnit. Sečteno, podtrženo, loňský rok se mi to prostě nepodařilo natočit. Ale pak přišly vánoční svátky a já si řekl, jo, teď je ta správná chvíle. Teď mám krásně čas si to rozepsat, zapřemýšlet nad tím, tak jsem se pustil do práce. Teda, takhle, abych byl upřímný, přes ty vánoční svátky jsem se k tomu taky nedokopal. Prostě jsem na tom začal pracovat až po novém roce. Bylo mi jasný, že video formátu Draw My Life prostě bude vznikat netradičním způsobem. Tady prostě nestačí mít sepsaný jenom nějaký body, o kterých se na kameru rozpovídáte. Tady je potřeba mít důkladnou přípravu. Takže jsem otevřel textový dokument a začal jsem psát. A najednou jsem zjistil, že to je daleko těžší, než jsem si představoval. Do toho videa o mém životě jsem prostě nemohl vměstnat všechno. Za prvý, to video by bylo strašně dlouhý a pravděpodobně nikdo by na to nevydržel dokoukat až do konce. No a za druhý, taky jsem si chtěl nechat některé věci jenom pro sebe. Ačkoliv se skrz videa a skrz třeba posty na Instagramu s váma dělím o spoustu mých zážitků, zkrátka si chci uchovat nějaký to svoje soukromí. A navíc taky naprosto respektuju soukromí druhých lidí, protože sám vím, jak mi je nepříjemný, když někdo to moje soukromí narušuje. Další věc, na kterou jsem se soustředil, bylo to, že jsem nechtěl, aby celý to video byl jenom výčet věcí, které se mi za život staly. Snažil jsem se ve svém životě najít nějaký příběh, aby tam byla nějaká zápletka a na závěr bylo tam nějaký vyústění. No a když se mi nakonec podařilo dát všechny tyhle ty věci dohromady... Ježiš, no ona na mě sedí kočka. Ježiš, co děláš, Siri? No, vznikla z toho celkem pěkně dlouhá slohovka. Kterou mi teda málem sežrala kočka.
No a pak přišlo na samotné tvoření videa, který stejně jako příprava bylo taky pěkně náročný. Proto bych tuhletu část rozdělil na tři fáze. Fáze 1. Já a mikrofon. Veškerý text, který jsem si připravil, jsem pochopitelně potřeboval namluvit. Nejsem si úplně jistý, ale mám pocit, že ten den jsem měl nějakou mluvící vadu, protože neustále jsem se zakoktával, neustále jsem strašně mlaskal, neustále mi něco nešlo vyslovit. Fakt jsem s tím výsledkem nebyl vůbec spokojený. Následně jsem si pak celý zvukový záznam sestřihal a výsledek nebyl zas až tak špatný. Na moje poměry samozřejmě. Zároveň jsem potom do toho zvukového záznamu začal přidávat i podkresovou hudbu. Tu jsem vybíral specificky. Nechtěl jsem do pozadí šoupnout prostě nějaký random beat, ale poohlížel jsem se po nějaký nostalgicky znějící hudbě. Takže jsem zapátral sekci rockovky 50. 60. léta. Fáze 2. Samotný kreslení. Sešit a pastelky jsem připravený měl. Teď šlo už jenom o to připravit si pracovní plochu. V tomhletom je tenhle ten stativ naprostou výhrou. Sice byl o trošičku dražší, ale dá se převrátit tak, že potom není absolutně s ním problém točit jakýkoliv top-down záběry. Sem umístíte kameru a točíte. Takže pak už stačilo jenom stůl nasvítit a mohlo se začít točit. No, celý svůj text jsem psal do odstavců, kdy jeden odstavec, jeden obrázek. Takže už předem jsem měl vymyšlený, co už tak zhruba budu kreslit. Každý jeden obrázek mi zabral zhruba tak 10 minut. Jasně, dalo by se nad tím určitě strávit daleko víc času, ale myslím si, že výsledek by nebyl zase až o tak moc lepší. Přesto spousta z vás mi psala do komentářů, že prej umím hrozně krásně kreslit. Normálně, když jsem si všechny tyhle ty komentáře četl, tak jsem najednou začal mít pocit, že ze mě normálně bude druhý Picasso. Ačkoliv jsem hrozně rád, že si o mě a o mým kreslícím umění něco takového myslíte, pořád si nemyslím, že bych měl nějaký obrovský talent na kreslení, protože já osobně mám pocit, že můj kreslící talent se zasekl někdy, když mi bylo 10 let a od té doby se to absolutně nerozvíjelo. Jinak jasně, mohl jsem si říct Kátě, aby mi třeba nakreslila obrázky, protože přece jenom ona kreslí o trošičku líp, ale zas na druhou stranu chtěl jsem, aby celý to video bylo tak nějak jako osobnější, aby když tam... Ježiš, Siri, co blbneš? Že když už tam mluvím o svém životě, tak by bylo celkem fajn, abych si to i sám kreslil. Fáze 3. Tuhletu chvíli mi už chybělo dokončit jenom úplný začátek samotného videa. Chtěl jsem nějaký epický začátek, něco, kde třeba budu moct udělat nějaký dronshoty, někde, kde bude výhled na celou Prahu, nad kterou já budu stát a budu dumat nad životem. No a proto jsem vyrazil na místo, který je mý osobě velmi známý. Je to místo, kde jsem trávil dětství, kde jsem vyrůstal. Což vlastně je taky celkem dost symbolický. No a to místo je Zřícenina Baba. Na tomto místě jsem v minulosti už pár videí natáčel, ale tohleto natáčení bylo bez diskuze ze všech natáčení úplně to nejkomplikovanější. Za každou cenu jsem prostě chtěl mít na začátek drone shot. Jenže jeden den byla viditelnost tak jako 2 metry kolem sebe, další den bylo zase spoustu stupňů pod nulou, takže jsem nechtěl riskovat, že dron se mi ve vzduchu vypne a rozplácne se mi vozem. Další den bylo krásně, ale zase foukal strašně moc vítr. Ten čtvrtý den ze všech těch dnů byl asi úplně nejideálnější. Nebylo nějak extra krásně, ale říkal jsem si, když už to mám natočit, tak jedině je teďkon. Než jsem sem dorazil, začal opět zase trošku foukat vítr, takže takhle to s dronem ve vzduchu házelo, občas vítr toho drona vzal takhle do strany, až se mi potom podařilo s ním trošku nabourat. Nastal plán B. Když už nemůžu použít nějaký pořádný záběr z drona, tak použiju aspoň kameru. S tou jsem konečně pár záběrů udělal, ale měl jsem na ty záběry třeba tak jako 2-3 minuty. Pak začalo úplně šíleně sněžit, takže... Jo, skvělý natáčení. Hm.
Westwingu je strašná zima. No a takhle vznikalo celý video. Kdybych to měl nějakým způsobem sesumírovat a vyčíslit v čase, kolik hodin čistého času se nad tím videem strávil, tak to bude nějakých 25 hodin, 30 hodin, nějak tak. Tohleto video na mý poměry vznikalo celkem dlouho, protože normální doba, kterou strávím u tvorby jednoho videa, je tak většinou 8 až 10 hodin. No a v tuhletu chvíli bych vám chtěl strašně ještě jednou poděkovat za všechny ohlasy k tomu poslednímu videu. Za každý shlídnutí, za každý like, za každý komentář, strašně se to vážím. V tuhletu chvíli to video má 185 tisíc views za nějaký prvních 5 dnů a taky jste tomu dali 19 812 lajků. Říkám si, jak krásný by bylo, kdyby takovýhle počet lajků byl úplně u každého mýho videa. Ale to se nejspíš nestane. Tohle to bylo z druhého dílu mezi řádky naprosto všechno. Pokud mě ještě nesledujete, budu strašně moc rád, když kliknete na tlačítko odběr. Uvidíme se u dalšího videa. Jo a ještě jednou díky moc.